Baler má i posádka s číslem 59. A to je opět můj jmenovec, takže další můj favorit, Zbyněk Hrabec a Martin Hlavatý. Kluci, ahoj. Zbyněk Hrabec s Martinem Hlavatým jsou specialisté na jednodenní soutěže, takže poprvé vyzkouší na vlastní kůži závodění v noci, poprvé vyzkouší trať, která je delší než nějakých 80 km. Opět naprosto bez nadsázky, Zbyněk Hrabec může zasáhnout do bitvy o první místo ve třídě 9. Thank you.
Posádka, která skončila ve stejné třídě 9 na druhém místě. Posádka Zbyněk Hrabec, Martin Hlavatý a jejich opět Honda Civic VTI. Pracovat, že? Není neporazitelný. Není neporazitelný, opravdu ne. To, že jste přijeli sem do Hustopečí, posádka Zbyněk Hrabec, Martin Hlavatý.